Nastává druhá část zběsilého vraždění o mykénský trůn. Přichází ta zápletka s Trojou. Helena je ukradena. Agamemnon chce vyplout do války, ale nefouká vítr. Věžci mu řeknou, že je to Tresejo hřích, protože zabil posvátnou láň bohyně Artemis. A jediný způsob, jakým on to může splatit, je to, že obětuje svoji vlastní dceru Ifigény, přesně tak. Ono se mu nechce, ale nakonec se podvolí. Ifigenie také nechce, on jí tam naláká, že si má vzít Achillea, jde tam se všema těma lidma, pak zjistí, že vůbec, že jí vlastně chtějí zavraždit. Ona se nakonec odhodlá, že tady jo. V poslední chvíli, když jí přikládá kněz už nůž na krk, tak místo ní zařízne laň bohyně Artemis a bohyně Artemis tuto dívku odnese na Tauridu. Tauris, Tauros. Na Kavkaz. Na Krym. Na Krym. Tak. Jo, takže na Krym. A na Krymu Ifigenie má za úkol konat lidské oběti pro bohyně Artemis. Takže Agamemnon, ten je šťastný, že se může vyplout, nastává válka. A když končí válka, tak si jako trofej vezme sebou dceru Priama Kassandru, tu věštkyni prorokyni. Kassandra, jakmile přijde do Mykén, tak nechce vstoupit a říká, že bude strašlivá krev všude. Pokračuje to zběsilé zabíjení. Agamemnon totiž netuší, že mezi tím, co byl pryč, jeho žena Klytaimnestra ho začala nenávidět za to, že chtěl obětovat její dceru. Ona neví, že zmizela Ifigenie, že byla zachráněna. Ona mezi tím se stane milenkou Aegista. Společně mají nepřítele. Agamemnon zabil Aegistovi otce a Klytaimnestře dceru, jak ona si myslí. Mají tedy společný důvod. A rozhodnou se Agamemnona zabít. Jakmile se Agamemnon vrátí, zákeřně ho zabijí. A Aegistos se stane králem. Králem Mykén. Klytaimnestra potom jde ven a i tu nebohou Kassandru, která za nic nemůže, tu tam odřízne jí hlavu a to hodí někam do moře. Další brutalita. Jenže to se samozřejmě nelíbí dalšímu dítěti Agamemnona, kterým je Orestes. Orestes musí uprchnout, protože Klytaimnestra se svým milencem ho chtějí zabít. Víme, jak to pokračuje? Elektra ho někam ukryje. Přesně tak, Elektra ho ukryje. Jenomže on tedy je v jakémsi vyhnanství, jenomže bůh Apollon se mu zjevuje a říká mu, že musí pomstit svého otce. Orestes přemýšlí a rozhodne se jít zpátky do Mykén. Zabije Aegista i Klytaimnestru, svoji matku, která ho chtěla zabít. Stane se králem Mykén, jenže přijde na něj strašlivý trest. Víme, jaký? Lítice nebo fúrie. Tři strašlivé bohyně nebo polobohyně, které ho začnou pronásledovat ve snech i bdění. Noční můry i denní můry. Orestes neví, co má dělat. Je už na pokraji sil. Na poslední chvíli se zjeví bohyně Athéna a řekne dost. Dost tomuto šílenství. A Apollon poradí, že svůj hřích smije jenom jediným způsobem. Že bude obětovat bohyně Artemidě a Tauridu. On tam tedy jde se svým přítelem Pyladesem, jenže jsou zajati tamním králem, a mají být obětováni.
a Ifigenie je má obětovat. Ifigenie ale má nějaké zvláštní tušení a řekne, že obětuje jenom jednoho z nich. Pylades řekne, ať obětujou jeho, aby Orestes mohl žít. Tak statečný to byl muž a tak věrný byl svému příteli. Ifigenie ale nakonec zjistí, že Orestes je její bratr. O němž neslyšela celou tu dobu. Ale ona to zjistila tím způsobem, že on, když měl umírat, ona na něm zvedla ten meč, tak on jakože umírá s jejím jménem na těch a podle toho ona to poznala, že to je Orestes. Přesně, fantastické, děkuji za doplnění. Takovýmhle způsobem se ta rodinka dala dohromady. Ona jim chce pomoct utéct, utečou na lodi, ta loď ale foukne zpět, zajme zase ten král, nakonec musí zasáhnout bohyně, všechno se vyřeší, lítice přestanou, Orestes se vrátí, nastoupí na trůn a konečně končí celé to strašlivé vraždění, které začalo Tantalem. Těch mnoho, mnoho generací konečně končí. Orestesův příběh je velice významný. Zeptám se, víme nějaké dramatiky, kteří stvárnili cokoliv, co víme z tohoto příběhu? Tak. Když jsi vzala to i tak. Tak. Aeschylus, co napsal Aeschylus? Třídělnou tragédii Oresteia. Začíná to Agamemnonem, obětováním a tak dále a tak dále. Další. Euripides. Euripides napsal Elektru, Orestes, Ifigenie v Aulidě, to bylo místo, kde měla být obětována, a Ifigenie v Tauridě také. Sofokles, kterého nastudujeme na příště, také napsal jednu Elektru. A poté také moderní romantistický básník a spisovatel Goethe napsal také jednu Ifigenie v Tauridě. To je takový hlavní tedy přehled těch hlavních dramatiků, kteří toto téma zpracovali.